Zdravím všechny piráty a pirátky a vítejte u prvního dílu ze série Jackův list, kde se budeme věnovat top věcem z Pirátů z Karibiku. Dneska se podíváme na 10 nejlepších lodí, tak klikněte na odběr a můžeme jít na to. Mimochodem, Jackův list není Jacka Sparrowa, ale je té opice. 10. místo Trubadur. Trubadur byla loď Edwarda Teaga, Jackova otce, pirátského vůdce Madagaskaru a strážce zákoníku. Získali za Jackova mládí a zajal s ní několik lodí východoindické obchodní společnosti. Teague však byl pirát, který radši seděl doma, a tak byla loď většinu času zakotvená v zátoce vraků. Účastnila se také souboje na konci třetího dílu. Další osud lodi není znám. 9. místo Providence. Původ lodi Providence je neznámý, víme ale, že to byla protipirátská loď britského královského námořnictva. Ve 4. dílu dostal velení Hector Barbosa, ne však jako pirát, ale jako privatýr. Král chtěl, aby se dostali k prameni mládí dříve než Španělé. Když se vylodili v zátoce Pien, tak byla loď i s většinou posádky potopena mořskými panami. Loď měla 36 kanónů a její rychlost byla až 9 uzlů. 8. místo Císařovna. Císařovna v angličtině Empress byla hlavní loď Seo Fenga, pirátského vůdce Singapuru a jihočínského moře. Ten s Císařovnou během válek proti pirátství zajal Černou perlu s její posádkou a předal ji lordu Beckettovi. Ten však Seo Fenga zradil a Seo Feng se mu pomstil tím, že pomohl perle uprchnout. Beckett proto přikázal, aby Císařovnu pronásledoval Holanďan. Při útoku Holanděna Feng zahynul a předal svůj tolar Elizabeth Swannové. Loď se účastnila boje na konci 3. dílu a její další osud není znám. Měla 15 těžkých železných kanónů. 7. místo Dauntless. Jedna z nejsilnějších lodí britského královského námořnictva původně převážela guvernéra Weatherbyho Swanna a jeho dceru Elizabeth z Anglie do Karibiku. Při jedné z těchto cest objevili vrak lodi zničené piráty a jediného přeživšího, Willa Turnera. Po jmenování Jamesa Norringtona komodorem se stala jeho hlavní lodí v Karibiku a kotvila v Port Royal. V prvním díle se jí dočasně zmocnili Jack Sparrow a William Turner, aby se z velké lodi, se kterou by sami nevypluli, přesunuli na Interceptor, menší, rychlejší a plně připravenou loď. Dauntless se pak objevuje v souboji u Isla de Muerta na konci 1. dílu. Loď byla zničena později v hurikánu Tripoli, kde se Norrington snažil pronásledovat Černou perlu s Jackem na palubě. Měla 100 kanónů. 6. místo Interceptor. Ti, kdo neviděli nebo neslyšeli o Černé perle, si mysleli, že je tato loď nejrychlejší v Karibiku. Interceptor byla loď britského královského námořnictva a kotvila v Port Royal na Jamajce. Den poté, co prokletá posádka Černé perly v čele s kapitánem Barbosou unesla Elizabeth Swannovou, se lodi triumfálně zmocnili Jack a Will a vydali se s ní za Černou perlou. Tu se jim nakonec podařilo dohnat a dopluli až na Isla de Muerta, kde zachránili Elizabeth. Posádka se pak pokusila uniknout perle, ale byli zajati a Interceptor byl zničen. Loď disponovala 16 kanóny a 2 otočnými zbraněmi. 5. místo Endeavour. Endeavour byla hlavní loď lorda Cutlera Becketta a východoindické obchodní společnosti. Také byla dominantní ve válce proti pirátství. Díky zradě Seo Fenga s ní zajal Beckett perlu, ale ta unikla. Když po 4. setkání bratrstva a vypuštění Calypso nastal okamžik poslední bitvy, poslal Beckett proti perle Holanděna. Ten se však potopil ve víru Calypso a tak Beckett vyrazil proti perle z Endeavour. Nečekaně se však vynořil Holanďan s novým kapitánem Willem Turnerem a vydal se po boku perly proti Endeavour. Beckett nebyl schopen zareagovat a většina lodí se 110 kanóny byla zničena výbuchem střelného prachu a zbytek se potopil. 4. místo Pomsta královny Anny. Pomsta královny Anny byla původně francouzská loď a jmenovala se Concorde. Byla však přepadána Černovousem a ten si ji vzal místo jedné ze svých 2 lodí. Provedl na ní řadu změn. Rozšířil její počet kanónů na 30 a přidal 2 plamenomety. Vyzdobili je lebkami a kostmi svých obětí a po získání Tritonova meče začal všechny jim pokořené lodi zavírat do lahví, které si vystavil u sebe v kajutě. Také se naučil černou magii a vůdu, takže pomsta nyní šla plně ovládat kapitánem a byli na ní zombí důstojníci. Takto chytil třeba perlu, ze které za cenu pravé nohy utekl kapitán Barbosa. Po zjištění věštby, že zemře rukou jednonohého muže, se Černovous vydal hledat pramen mládí. U pramene však zemřel, protože ho Barbosa sekl mečem s žabým jedem a Jack prohodil poháry. Lodi a meče se poté zmocnil Barbosa a stal se jedním z nejbohatších pirátů. Jeho bohatství však dlouho netrvalo, protože na ní zaútočil Armando Salazar a pomsta zůstala uprostřed oceánu ponechána svému osudu. Třetí místo, Tichá Máří. O počátcích lodi španělského královského námořnictva toho moc známo není. Víme však, že pod velením kapitána Armanda Salazara padla řada pirátských lodí. Jednou však přežila loď Wicked Wench. Jejím kapitánem byl jmenován Jack Sparrow, tehdy pouze 18-letý mladík. Jeho prvním činem bylo vlákání Salazara do Ďáblova trojúhelníku, kde máří vybouchla a posádka zahynula. Zvláštní magií se z nich však stali duchové. Po spoustě let však Jack vydal svůj kompas a tím uvolnil Tichou Máří ze zajetí trojúhelníku, takže se Salazar vydal Jacka hledat a cestou napadl nespočet lodí, například i pomstu královny Anny. Loď se vypadá zdemolovaně, ale kromě svých 100 kanonů má ještě jednu důležitou zbraň, kterou si zaslouží třetí místo, a to schopnost spolknout ostatní lodě. Druhé místo, Bludný Holanďan. Holanděna dala pohanská bohyně Calypso Davymu Jonesovi spolu s povinností převážet zemřelé na moři a spolu s břemenem, že na pevninu může vstoupit na jeden den každých 10 let, aby s ní mohl být. Když však přišel na pevninu, Calypso tam nebyla a on se rozhodl zavřít své srdce do truhly. Přestal převážet mrtvé a začal potápět lodě. Nabíral do posádky námořníky, kteří si přáli oddálit smrt. Jednou však uzavřel s Jackem dohodu, že vyzvedne perlu z mořských hlubin, Jack bude 13 let jejím kapitánem a poté bude 100 let sloužit na Holanděnovi. Po uplynutí doby se Jack snažil osudu vyhnout tím, že najde srdce Davyho Jonese. To však získal Lord Beckett a tak se Holanděn ocitl dočasně pod velením Východoindické obchodní společnosti. Poté se stal kapitánem lodi Will Turner a ten se zpátky ujal úkolu doprovázet mrtvé. Přibližně o 20 let později byla díky jeho synovi Henry Turnerovi a dalším kletba zlomena a další osud lodi neznáme. Holanďan si vysloužil stříbrnou medaili díky 44 dělům, 2 trojitým dělům a schopnosti se potopit a plout pod vodou a schopnosti přivolat krakena. První místo, Černá perla, dříve Wicked Wench. Perla se původně jmenovala Wicked Wench. Jejím kapitánem byl Morgan, ten však byl zabit v bitvě se španělským královským námořnictvem. Kapitánem se později stal Jack Sparrow, který se plavil pod Východoindickou obchodní společností a Cutlerem Beckettem. Beckett proto přikázal Wicked Wench potopit a Jacka označil jako piráta. Jack se vydal za Davy Jonesem a ten mu za 100 let služby na Holanděnovi vyzvedl Wench na 13 let. Jack ji přejmenoval na Černou perlu a vydal se s ní za dobrodružstvím. Po 2 letech, když pluli ke Cortézovu pokladu, vypukla spoura vedená prvním důstojníkem Hectorem Barbosou a Jack byl vysazen na ostrově. Po 10 letech, kdy prokletá posádka Perly scháněla mince, Jack zabil Barbosu a stal se znovu kapitánem. Po roce ho však začal pronásledovat Davy Jones, protože uplynula lhůta a Perlu i s Jackem nakonec potopil kraken. Když se dostali z říše Davyho Jonese, zamířili Jack s oživeným Barbosou a posádkou do zátoky vraků, kde se Perla stala hlavní lodí pirátské flotily. S Holanděnem nově pod vedením Willa Turnera rozstříleli Endeavour a vyhráli bitvu. Barbosa však znovu obral Jacka o loď a vydal se s ní k prameni mládí, kde zabil Černovouse, který uzavřel Perlu do lahve. Z ní osvobodil Barbosa Tritonovým mečem, když je pronásledoval Armando Salazar. Na první místo se Perla dostala hlavně díky tomu, že se jedná o nejrychlejší loď a jedinou, která dokáže předstihnout Holanděna. Má pouze 32 děl. Díky, že jste se podívali na celé video. Souhlasíte se seznamem nebo byste na něm něco změnili? Podělte se o váš názor dole v komentářích a když už tam budete, nezapomeňte dát like a odběr. Budu se na vás těšit u dalšího dílu Jackova listu nebo u jiného videa na kanále Perla v lahvi. Kapiš to? I'm Captain Jack Sparrow.